Vedení města Přerova otevřelo na Štěpána několik stánků na Masarykově náměstí. S koncem nouzového stavu skončí i opatření ohledně nemožnosti pořádat vánoční trhy. Stánky s punčem, se svařákem, s nějakými trdelníky, klobásami, tak aby tady byla taková všeho chuť. Aby si lidé mohli užít po vánoční setkání se svými přáteli pod vánočním stromem. Já si myslím, že ta trocha punče teplého a trošku tu vánoční, i když po vánoční atmosféru, že to ještě lidi možná využijí a nebude to náměstí tak opuštěné a trošku se nám to tady zalidní v tom Přerově. Jdu se teďka teprve podívat, takže uvidíme, jaký to bude. Jsme rádi určitě, že tady aspoň něco otevřeli a aspoň se tady lidi potkají. Stánky máme pro veřejnost otevřený denně od 9 hodin do 22 hodin. Na Silvestra jsme udělali výjimku, tam to prodloužíme do 1. hodiny raní a stánky budeme zavírat 1. ledna po ohňostroji, který proběhne u řeky Bečvy ve 22 hodin. Poslední týden letošního roku na náměstí lidem zpříjemní reprodukovaná hudba. Z důvodu protikovidových opatření jsme ustoupili od kulturního programu, který tady býval vždycky tradiční v Přerově. Jana Mrázková, Televize Morava.